Čau lidi, dneska zase navázáme na to, co jsme vám natočili v minulém díle a mám tady znovu to snuky, které jsme teda na kameru trošku rozjebali, ale teraz to se tam zase vrátil, dneska to dáme ještě víc úplně rozjebat. Takže první způsob, nůžky. Teď jsem má teda co těžit, koukejte se. Úplně rozjebaná. Mně se jí skoro neděje, ale hele. To se na to i ničí lidi. Takže, když se na to zničený to je. Druhý způsob to rozflákat o stůl. Takže koukejte se na to. Mobilu se nic nestalo, ale další způsob je to vyhodit do vzduchu a nechat to spadnout na zem. Takže 3, 2, 1, teď! Spadla SIM karta. ale mobilu se jinak nic nestalo. Teď si jdeme ještě zkusit rozlákat ten mobil, koukejte se na to. Tak to se moc nepovedlo. Pardon, lidi, teďka opakovaný pokus. A mobilu se stále nic stalo. To je fakt nerozbitná Nokia tohle. To vůbec to nejde rozbít. Takže tu uvidíme v třetím díle a zatím čau.